Ježiš, ono se to nějak smeká, co s tím je? No ty vole, ono se tomu nějak nechce. No ty vole, tak kam furt jezdíš? No ty mrcho, počkej, ještě chytnu. No já se s tebou srát nebudu, to radši ne, radši na to zavolám souseda. Kde je ten kokot? No co je, vole, co potřebuješ? No vole, já jsem se tady chtěl ohřát prase a ono ke mně nejde, čum. Ježiš, není on retardovaný, teď to je kuře, vole. Ne, ty vole, ale ono fakt nejde chytit. Ne, vole, to není možný, to se musí chytit. No, oběhni ho, kokote. Pořádně. Joj, pičo, ty máš tvrdou ránu, kurva. No, teď tady skoč. Do píči, to jsem nechtěl, sakra. Ale to nevadí, já mám další. No, já mám těch prasat dost. Je tohle možný? No, on je fakt retardovaný. On si fakt myslí, že to je prase. Ne, to půjde vlastně kleštěma. Já nosím po kapse kleštičky, víš? No, tady to přeřízni. Já ti to podržím a ty to vytáhneš. Easy. Ale to musíš zabrat pořádně, úplně ze všech sil, já to nepustím, neboj. Ty pičo, a pak, že to ten kokot nepustí. Já jsem to nepustil, vole, čum, já to mám furt v ruce. Je tady těch kuřat ještě, to bude ještě rozbitej hokej, na to vidím. No, hlavně už to nedávat k oknu, prosím tě. Hele, ono se to dá otevřít takhle, no, to bude to okno v celku. No vole, to bys nedokázal. No, teďka to prase pěkně napíchneme, tak. Hele, ono to nejde. Ty vole, bude se to dát vůbec žrát. No, nebo to není ostrý, ty pičo! No ty vole, abys toho neskapal. Ty držobu, radši to pevně drž, jo? No ty vole, ty to neumíš držet, já to chytnu. Sleduj mistra, jo? Vůbec to nepustím. Vůbec. Je. No, ono se to sklouzlo, no. Já za to nemůžu. Do tohle to pořádně upneme a máme po starostech. Jo, to už by mohlo jít. To už by fakt mohlo. Jemňout se to utáhni. Co jsem ti říkal? Ježiš, to je takový píču zvadlej. No a další prase v prdeli. Když říkám jemňout se, tak jemňout se. Opatrně pomalu s tím otáčí, retarde. No a hele, další vietnamský krám. No to si musíš nadvrtat dírku, to bylo v návodu. To jo, ty kokote, ale v návodu té vrtačky. Jo, my si tady s tím tak dlouho serem a ono se to tam nevejde, vole. Jo, když se tam nevejde, musíš s tím něco udělat. Jo, já mám nápad. Co to děláš, kokot? Ježišmarja. Ty jsi takovej kokot, vole. Ty takovej piču zvadlej. No to už si tady rovnou provrtej, vole, retarde. Jo, on to fakt udělal, ty vole. On to fakt udělal. Prej retard, jo, ty vole, to funguje, si můžu zatleskat. Tak, teď už to jenom zapoj, to už se na tom snad nedá nic posrat. Ale to tam nedošáhne. No, možná za to trošku víc zaberu, je. Jo, a máš to zapojený, ty kokote. No fakt, takový retard se neví. No možná je v tom nějaké železo, aspoň za to dostanu nějaký drobáky, tak to nebudu vyhazovat. Nějak kvůli tobě to budeme muset ohřát na svíčkách, vole. Myslíš, že to bude fungovat? Mně se to moc nezdá. Ale mně se to zdá, sleduj, jak to půjde. Kurva. Svíčka od Vietnamců. To se na to musí vzít něco trošku silnějšího, víš? A teď to bude za minutku, uvidíš. To bude 1, 2, 3. Ono se to nějak zase spálilo. No, to už se asi žrát nedá. No ty vole, ty to nevypadá jak prase, ale jak hovno. Takže já zdravím všechny moje fanoušky, na konci dnešního videa jsem se rozhodl, že vám musím poděkovat za 48 odběratelů, je to úžasný. Od té doby, co jsem začal točit parodie na Patá Mata, mě to hrozně zvýšilo ty zhlédnutí, takže určitě v tom budu pokračovat dál. Pokud chcete, můžete mi napsat do komentářů, na jaký další díl by se mohl udělat parodii a já to udělám. No a na závěr vám ještě jednou děkuju a loučí se s váma Pet. A Mat!